a díky tomu nám klesá pravděpodobnost všelijakých metabolických poruch a nevím. Díky tomu nám klesá pravděpodobnost metabolických poruch. Navštíví no já to už neřeknu. Pardon, já už to neřeknu. Já jsem... V pohodě, já ti rozumím. Ale... Tak jak potřebuji, já to říkám blbě. Ne, podle svých potřeb. A já se nebudu hladit krávu. Znovu, ne, já nemůžu dělat nic jiného. Tak, pardon, takže ještě. No, tak já jdu bez krávy asi. Nebo... Svobodný pohyb jako jediný umožňuje, aby se hierarchicky nízkopostavená zvířata, jako jsou prvotelky, dostala ke krmnému stolu. To se jí zrovna zastavil. Já teď taky vždycky jsem ráda, že už je konec. Každá kráva má svůj pravidelný rytmus, kterým se řídí a který jí vyhovuje. A pokud není ničím rušená, je víceméně pravidelný. To celý? Všechno. Automatických bran lely na farmách s dojícími roboty. Co jí to zavřelo tam hlavu? Dá tam, jo. Takový prostor lze udělat fixní anebo flexibilní. Tak to jednoduše lze doprovodit a oddělit potřebnou krávu pomocí automatických bran díky tomuto dálkovému ovladači. Přesně věděl, že udělal. Tak to jednoduše lze doprovodit a oddělit potřebnou krávu do robota pomocí automatických bran a díky tomuhle dálkovému ovladači. Já tady nemám krávu, ale... Tak to jednoduše lze doprovodit a oddělit krávu pomocí automatických bran a díky tomuto dálkovému ovladači. To prostě nenatočíme, no. Tak jo, no.